Radio Impuls. Tajemství úspěchu. Naším dnešním hostem je Karel Sedláček, v současnosti český šipkař číslo 1, muž, který se na příští 2 roky probojoval do série těch největších světových turnajů, a to je nepochybně úspěch. Pane Sedláčku, vítám vás u mikrofonu nejposlouchanější tuzemské rozhlasové stanice, přeju vám dobrý podvečer. Dobrý podvečer. Tak řekněte, je ten váš úspěch pro české šipky jako obor sportovní skutečně takovou převratnou událostí, jak se o tom píše v poslední době? Já myslím, že určitě je, protože ještě před pár lety si de facto český šipkař tohle to ani nedokázal představit, možná v těch nejdivočejších snech, ale teď se to stalo skutečností a je to neuvěřitelné. Dalo by se to třeba přirovnat podle mě, když se český golfista dostane na takovou úroveň, což taky není úplně běžné, dá se to tak? Dá se to tak přirovnat, je to samozřejmě specifický, ale dá se to přirovnat. Co jste musel investovat do toho, aby se vám to povedlo, a nemyslím tím peníze? Tak je to strašný hodin tréninku, času, ježdění po turnajích, hlavně ten čas prostě, který člověk by samozřejmě mohl věnovat třeba rodině nebo něčemu jinému, ale je to obrovská zátěž. A co na to rodina tedy, manželka? Tak pokud můžou občas vyrazit se mnou, tak samozřejmě ani tak moc neprotestujou, ale jinak teď tou poslední dobou to je teda docela hektický, jelikož třeba v únoru jsem byl 3 víkendy po sobě sám vlastně na ostrovech a odlítám většinou v pátek, vracím se v pondělí, takže je to dost náročný s doma malýma dětma. Rozhodně divočina. Takže je to taková velká životní změna, ale to jste chtěl, ne? Já jsem v fotovkách věděl, do čeho jdu, samozřejmě neznal jsem nějaký podrobnosti, detaily, ale samozřejmě říkal jsem 41 roku, nejvyšší čas to prostě jako prolomit, protože samozřejmě ten věk už taky přibývá. Říkal jsem si, pak už se mě nebude chtít někde lítat, jezdit toto, tamto. Tak zkrátka myslím si, že i to načasování je teda jako divoký, ale ještě pořád dobrý. To znamená, 41 let už je na šipky dost pozdě, nebo jak to myslíte, na tuto úroveň? Neřekl bych, že na šipky, protože šipkový věk je de facto neurčený. Člověk může hrát od 15 let do 60, do 70, když řeknu. Není to fakt omezený, záleží, jak se jenom člověk cítí, jako má chuť jezdit a hlavně teda v tomhle nasazení jako cestovat. No. Když jste se dostal do toho okruhu, znamená to, že vás teďka šipky živí? Dá se říct, že dělám všechno pro to, aby ty šipky mě začaly živit de facto na plný úvazek. Je to jenom na mě, jak budu šikovnej a kolik těch peněz tam vydělám. Kolik je peněz za vyhraný turnaj, jdeme tomu v Anglii, kde házíte asi nejvíc? To je otázka těch turnajů je hodně, takže samozřejmě, když řeknu největší turnaj mistrovství světa, tak vítěz tam letos bral 500 tisíc liber pro přirovnání. To se dá vydržet. To by se nechalo vydržet. Jaké máte civilní povolání, které byste eventuálně opustil kvůli tomu? Jsem vlastně vlastním pánem, provozuju sklad s technickým plynem. Mám 2 zaměstnance, takže i díky tomuhle mám ty ruce volnější a zkrátka můžu ten čas jakoby investovat do těch šípek. Kdyby člověk byl někde zaměstnaný v kloubence, tak mu to asi moc tolerovat zkrátka nebudou, protože ty výjezdy jsou opravdu, dá se říct, o týden minimálně. To říká náš dnešní host, nejlepší český šipkař současnosti Karel Sedláček. Pane Sedláčku, vy máte v šipkách přezdívku Zlej Kája, jak jsem si přečetl, to budí hrůzu. Člověk samozřejmě o tom začátku vůbec nepřemýšlel, o nějakým přezdívce, vyplynul to samo od sebe, je to už řádka let, 17-20 let možná zpátky, povedlo se mi tam prostě porazit na turnaji, už ani nevím koho, ale prostě krásně 2/4 kola jsem mu zavřel, což na ty poměry tenkrát bylo prostě vynikající a někdo tam zařval, to je Zlej Kája, a od té doby prostě se to samo chytlo a používám to doteď. My laikové známe ty šipky vlastně jenom z restaurací a hospod. Vy jste taky začínal v hospodách? Dá se říct, že k šipkám jsem se dostal náhodně, že mi kamarád dal vlastně terč a šipky. Tenkrát jsem o tom opravdu nic nevěděl. Pověsil jsem si terč doma, házel jsem na to. Chytla se i rodina, házeli jsme všichni, dá se říct. A pak jsem začal zjišťovat, že právě šipky se dají hrát i někde v hospodě, že se dělají i turnájky, hraje se liga a takhle postupně jsem se k tomu vlastně dostal. Tenkrát v tom 95. roce, když jsem začínal, tak samozřejmě to nebylo ještě vůbec takhle rozšířený a člověk ani netušil, že se někde v Anglii už tenkrát konají prostě mistrovství světa a obrovský turnaje.
Jaká jsou vůbec pravidla? To hrajete turnajovým způsobem s nějakým jedním soupeřem? Jak to je? Pravidla jsou striktní. Na těchto turnajích se hraje jednoduchý KO, to znamená, člověk rozlosuje se turnaj, člověk nastoupí, jednou prohraje, končí. Je to pro všechny stejný. Jako v tenise. Je to jak v tenise. Není možnost opravy. A ta konkrétní pravidla, já znám tedy z hospody, třeba takové to 501, 301, kdy to ubývá. Jak vy to máte? Nejstandardnější hra, která se hraje, 501 double out. Člověk musí od 501 bodu se dostat co nejrychleji k nule a ukončit tu hru dvojnásobným segmentem. Počítá vám to ten přístroj, nebo máte skorku, ten terč? Ne, tohle všechno jsou terči právě ze sisalu a hází se ocelovýma hrotama, takže člověk si tyhle ty kombinace přepočítává sám a plus po každých třech odhozených šipkách je vlastně rozhodčí napíše na tabulku, kde má člověk možnost kontroly. A vy opravdu trefíte číslo, které chcete, nebo double, triple, které chcete, to je pro mě úplně utopie. Číslo je de facto samozřejmě pro mě úplně jednoduchý, když to řeknu. Tam prostě jich musím dát 19 z 20, když řeknu. Ten triple už je samozřejmě těžší, ale když jsem optimálně rozpoložený, tak rozhodně 3 z 5 si myslím, že trefím. Neuvěřitelný. Mekou vašeho sportu je Anglie, to já tedy vím jako laik. Když srovnáte ty soutěže v Anglii a u nás třeba, asi je to jiná atmosféra, že? Tak v Anglii je to úžasný, je to třetí nejsledovanější sport po fotbalu a rugby, takže divácká základna tam je úplně neskutečná. Na druhou stranu u nás za posledních 5 let ty šipky urazily zase obrovský kus cesty. Dotáhly se sem dvě exibice, vlastně 3 exibice úžasný. Hrá se tady European Tour, který mimochodem se bude hrát i letošní rok na podzim. Takže to jsou věci, které opravdu člověk si ani neuměl představit naživo a teď se to vlastně děje. Jo. Takže ten boom tady na ty domácí scéně je úplně fantastický. Takže i vaše konkurence domácí se zvyšuje? Rozhodně. Ta kvalita těch hráčů jde strašně nahoru. Hromada hráčů začalo jezdit prostě i ty turnaje, dá se říct, ty východoevropský tour, kvalifikace různý, takže hrajou těžší a těžší zápasy a to samozřejmě ty hráče zvedá ten jejich výkon a teď vidějí, že nějaký tady sedláček, který tady s nima hraje prostě na jedny lajně a najednou jim prostě odskočil, takže věřím tomu, že nebude trvat dlouho a určitě se někdo ke mně přidá, že prostě mu to nedá a že do toho bude mlátit, až se tam prostě vymlátí. No a nějaký sedláček, Karel Sedláček z Lejka je dnes naším hostem. Vy jste číslo 101 na světovém žebříčku, přečetl jsem si to správně. Byl jsem před víkendovým turnajem, který se odehrál, tak jsem byl asi 101, teď asi 106. Není to v uvozovkách, není to nic zatím podstatného, protože body se mi začínají počítat právě až od tohohle roku, kdy jsem nastoupil první turnaj teďka v únoru. Mám za sebou odehraných 6 turnajů Players Championship a 2 kvalifikace právě na European Tour, který musím už jakoby držitel karty hrát v Anglii, což je trošku stížený. Ale z tohohle se mi právě tvoří ten žebříček, počítají se mi všechny ty peníze, které vlastně za ten rok vydělám, takže já jsem úplně na začátku a tohle můžu hodnotit až třeba opravdu po roce. Dá se říct ale, že váš životní sen už začal, že? No rozhodně, je to prostě, jak říkám, je to něco fantastického a člověk, když si nějaký ten cíl vytyčil a teďka prostě za ním šel a mohl si prostě říct, jo, teď jsem to právě dosáhl. Já jsem vždycky říkal, že by mě to strašně zajímalo, jaký by to bylo tam s nima hrát, ohledně už jenom ty kvality těch soupeřů tam a říkal jsem si, zajímalo by mě to mít tu možnost si tam zahrát, abych prostě měl možnost srovnání, abych viděl, jo, mám na to, ne, nemám na to. No a to teďka se prostě splnilo a začínám zjišťovat, že samozřejmě, když podávám jako fakt super výkony, tak se tam nechá hrát, ale je to teda strašně těžký, ta konkurence tam je neskutečná. To věřím. Vy se netajíte tím, že šipky byste rád viděl na olympiádě v seznamu olympijských sportů. Je to vůbec sport? Já myslím, je to sport jako hromada jiných sportů. Samozřejmě člověk vidí jenom už potom to finále, když ten hráč nastoupí na tom terči před těma divákama a odhazuje, ale je potřeba tam mít nějakou přípravu, jak po psychické stránce, tak i po fyzické. Tyhle turnaje za zavřenýma dveřma, který jezdíme vlastně, tak se konají prostě de facto celý den tam člověk je, takže přijede tam 9 hodin, ve 12 začíná turnaj, 3 hodiny se rozhazuje, pak když se mu daří, může hrát 4-5 hodin ještě v turnaji, vydržet to ustát na jedny noze
a s tom obrovským soustředění je prostě něco neuvěřitelného a ty hráči tam dokážou a podávají to ještě neskutečný výkony, takže je to absolutní nasazení. Člověk je úplně vyčerpaný za ten den. A myslíte si tedy, že na olympiádu se podíváte někdy? Já plně doufám, že jo, protože je to strašně divácky atraktivní, je to zajímavé, je to strhující, takže já doufám, že jednoho dne se dočkáme. Poslední otázka, když už vás mám tady, tak mi poraďte, co mám dělat, abych ty borce u nás v hospodě, tam, kde bydlím, konečně porazil někdy. Tak určitě koupit si moje šipky. Ne, to si dělám srandu, ale o šipkách to úplně ani tak není. Je to prostě opravdu o tom takovém soustředění a samozřejmě hodiny a tisíce naházených šipek a tréninku. Tak vám, pane Sedláčku, děkuji, že jste přijel, ať se vám daří na té světové tuře. Mějte se dobře. Já moc děkuji za pozvání a zdravím všechny impulzáky.